spaces between us. You have come to show you. Go on. Near, far, wherever. Černé věži v Českých Budějovicích a jsme tady, koukáme směrem k nádraží a tady pod námi teda město. Pokračujeme na další stranu. Když jsme z další strany, tady pod námi přímo je náměstí hlavní. Tady zase koukáme na město a vlastně je to tady tudy směrem na Šumavu, kterou vidíte v dálce všude vysoké kopce. Tamhle radnice. Tam ještě vidíme teda tu Šumavu, náměstí, tady pod námi město, tamhle vzadu sídliště v Českých Budějovicích a tadyhle taky ještě. Tamhle vidíme bránu městského opevnění. Takže tady jsme z další strany. Tamhle v dálce vidět zámek Hluboká nad Vltavou a za ním vlastně atomová elektrárna Temelín. Tady pod nimi sídliště v Českých Budějovicích a tady zase zbytek města.